od Zdenky Blechové. Přeji ti vše nejlepší k Oskar si v svátku. kapse nosí matu, co se nehýbe po papíře, ale po kůži, jak kdyby souhvězdí byla znaménka. Ví, že to, co mu běží hlavou, je jeho vlastní kino. A stejně si koupí lístek a jde. Když řekne tamhle je brána, lidi vidí jen zeď. Když řekne, tady je řeka, ukazuje na prázdný vzduch. A on se nesnaží nikoho přemluvit, jen si zaváže boty, aby došel až tam, kam míří. Má galaxie v očích, ne jako výmluvu, spíš jako nástroj, kladívko na obyčejnost. Občas mu nerozumí a zvuk jejich pochybností dělá v místnosti chlad. Oskar jen zvedne ramena, chlad je taky počasí, já mám vlastní Neber mi moje světy, prosím, já v nich nestavím klec, já v nich stavím cestu. Když se směješ, nevadí, já jsem pevný v tom, co vidím, podvíčky před nimi. Cíl duše žít dle svých představ A nenechám si do nich zasahovat okolím. A kdyby mi to někdo bral, zůstanu si sám sobě věrný. Oskar si občas připadá jako posela z místa, kde se slona píšou prachem komet na zrcadla. Nemá potřebu, aby mu sny někdo vyvracel. On je nechce dokazovat, on je chce žít. Když Zítra se na viděnou realita u další tváří jako písničky. pevná, on ji obejde po špičkách a najde